Vědecká práce pro mě znamená možnost pracovat na velice zajímavých tématech, pomáhat rozvíjet obecné znalosti, překonávat hranice, ale samozřejmě také cestování po světě, to znamená konference, stáže, workshopy a poměrně lukrativní práce ve velice zajímavém prostředí. Rozhodně to není žádná nuda. První pracovní příležitost. Zatím mám budoucnost jasnou na 3 roky, protože se mi podařilo získat postdoktorantský grant a potom je to všechno ve hvězdách. Jsem poměrně rodinný typ, takže hlavně mít rodinu a spokojený život. Tak je to hlavně srdcař. Tedy člověk, který tou vědou žije a je to kolikrát pro něj víc než ostatní životní priority. Tento zelený artemiský tunel je největší tunel, který na našem pracovišti máme. Vlastně dalo by se říci, že díky tomuto zařízení tato laboratoř vznikla a tento tunel je vyroben už v roce 58. Maximální rychlosti proudění v tom tunelu jsou přibližně 20-25 metrů za sekundu a příkon toho elektromotoru je asi 50 kW. Tamhle ta osvětlená modrá část se nazývá měřící sekce a do té sekce my můžeme dávat tělesa, kde zkoumáme aerodynamiku a vliv proudění na ně. Nemám rád změny, to znamená, mám rád, když se mám kam vracet, ale je všechno při starém. Tak zatím jsem poměrně mladý, takže energie mám dost, doufám, že mi to ještě dlouho vydrží. Jinak energii čerpám skrze mé koníčky. Jakýkoliv sport, ke kterému přičichnu, tak to mě baví, to mě naplňuje. Vlastně je to rysí radost z pohybu. Běh, potom to je volejbal, posilování, cyklistika, ale i jízda na motorce. Jinak vlastně dalo by se říct, že volejbal mě právě přitáhla moje přítelkyně. Například mám rád filmy s Louis de Finesem a hlavně komedie, rád se zasměju, rád se bavím. Metallica a od toho odvíjené hudební skupiny. Zařízení, které můžete vidět zde, je takzvaný plazmový budič. A toto zařízení dokáže generovat umělý vítr. A my pomocí tohoto umělého větru dokážeme ovlivňovat charakteristiku mezní vrstvy. Pokud na jednu elektrodu přivedu velmi vysoké napětí, v řádech několik desítek kilovoltů, vzniká mezi těmito dvěma elektrodama plazmový výboj a tento výboj generuje umělý vítr, elektricky se to nazývá ionic wind. No a tento umělý vítr má ty vlastnosti, že je velice blízko přimklý ke stěně, k povrchu a jeho rychlosti jsou poměrně příznivé pro případ ovlivňování té mezní vrstvy, což je velice tenučká vrstva, která je vždycky v okolí obtékaného tělesa, jako je například karoserie automobilu nebo povrch křídel. Chybami se člověk učí. Ovšem z žádné chyby se člověk nemůže poučit tak, jako z té, kterou udělal on sám. Já nevím, co bych na to odpověděl. Kolikrát se člověk ani sám sobě dostatečně nevyzná. Používáme glycerinový olej a tento generátor je schopen generovat částice o velikosti přibližně 1 mikrometru. Vytvoříme mlhopodobné divadelní mlze. A vysokou rychlostní kamerou, která je umístěna z boku, potom snímám pohyb částic. Dostáváme potom rychlostní pole ve vektorové formě. Z toho pak dále může počítat různé veličiny jako výřivosti, cirkulaci, rychlosti a tak dále. Není tady zatím žádná návaznost na průmysl. Jedná se pouze o základní výzkum. Toto zařízení je patentované, ten patent je starý pouze, dejme tomu, 15 let. To znamená, z hlediska výzkumu to je relativně novinka, která funguje bohužel zatím pouze v laboratorních podmínkách. Není ještě aplikovatelná pro velké měřítka, jako je křídlo velkého dopravního letadla. Je to neustále učení se novým dovednostem, musíme přicházet s novými řešeními a to je věc, která mě v této práci velice naplňuje. Jedno měření může trvat třeba pouze 2 vteřiny. A potom ukládání dat z kamery do počítače trvá třeba 20 minut. Láska je jedna z věcí, která člověka naplňuje a která ho inspiruje. Snažím se ve své profesní kariéře postupovat tak, abych k nějakému objevu, byť ne závratnému, došel. To znamená, doufám, že nějaký elementární objev čeká i mě. Přítomnost je pro mě všechno. Pro mě nemá cenu dívat se do minulosti a nemá ani moc cenu nějak řešit budoucnost. Je potřeba žít okamžikem a užívat si chvíli okamžiku. Tak když skončí trénink, tak většinou se lidi rozejdou a je jenom otázka, jestli se rozejdou do svých domovů, ale častokrát se rozejdou do hospody. Je potřeba doplnit minerály samozřejmě a poklábosit o hře i o životě. To znamená, že častokrát skončíme u sklenice piva,
můj životní sen je žít uspokojivý, klidný život. Štěstí je samozřejmě nezbytné, bez štěstí člověk nezmůže nic. Ač jsem vědec, tak nejsem úplně fanda nejmodernějších technologií. Mám rád klasická, jednoduchá řešení. Tak samozřejmě týmová spolupráce je v určitých vědních kruzích velice důležitá, ale já vzhledem k tomu, že jsem čerstvě dokončil PhD, tak drtivou většinu své práce jsem dělal já s pomocí konzultace mého školitele. To znamená, já jsem v pořádném týmu ještě nepůsobil. Výzva je pro mě jakýkoliv těžký úkol, který si člověk stanoví. Tak když se nějaká hypotéza nepotvrdí, určitě někteří lidi by mohli zažít zklamání, ale já si nemyslím, že to je ten hlavní pocit, který by vědec měl zažít. Je to prostě tak, že objevil slepou cestu a ukázal ostatním, že tudy cesta nevede, ať se soustředí na jiné řešení.